Vítejte u svině. Dneska, dneska si promluvíme o Netflixu, což je věc, díky které už nikdy od nikoho neuslyšíte pozvání na prohlídku sbírky motýlů. Hleda by tu sbírku vážně měl. Netflix v nedávné době málem vyvolal křížovou výpravu po té, co se na internetu objevilo, že by chystaný seriál ze světa zaklínače v produkci právě Netflixu měl být rasově diverzifikovaný. Přičem se prý role Siri nebo Siri, nebo jak se to zakračte, měla zhostit herečka z nějaké rasové menšiny. Od autorů chystaného seriálu potom nicméně přišla informace, že, to, že, tohle nikdy nezamýšleli, což ovšem mohlo být jen takový uhybný manévr, jak se vyhnout outrage, že? Protože chvíli to už skoro vypadalo, že geekové oblíkají brnění a sedlají koně. No a když už se kvůli vám geek zvedne ze židle, tak jste v pěkným průseru. <laughs> Nicméně nebyla by to produkce Netflixu, aby si to někde nevynahradili, takže tudle bude hrát v seriálu Tadle. Jména po mně nechtějte, nikde v popisu videa bude odkaz na článek na Edně. Pročtěte si. Ale dobrá, já se kvůli tomu rozčlovat nebudu, vlastně mi to docela uprděle, že jo. Ale Víte co? Dejme tomu, že produkce Netflixu má s tou snahou o rasovou rovnost pravdu a to, co, to, co dělá, je správné. Ovšem v tom případě se musím ptát, co mělo být kurva tohle. Natočit japonský námět bez jediného Aziata v hlavních rolích. Tomuhle říkáte rasová rovnost? Je, jen tak mezi náma, i to obsazení stalo skoro celý docela za hovno. Postavu geniálního studenta hrál chlápek, který vypadal jako někdo, někdo, kdo měl v 90. letech úspěšnou kapelu, ale pak se dal na drogy a přišel o slávu i smysl života, zatímco postavu tak bílou, že by si nad ní vyhonil i Ku Klan, hrál Discount Black Panther. Hm? A abych nezapomněl, tuhle postavu zase hrál někdo, kdo vypadal jako lacidná sovětská prostitutka. A dobrý, aspoň to zachraňoval Vilda Defoe, který propůjčil hlas postavě boha smrti Ryuka, protože <laughs> Ryuku, ruku na srdce, kdo jiný by se na tohle hodil líp. Tady by možná stálo za to zmínit výraz whitewashing. Tohle slovo označuje situaci ve filmu i seriálu, kdy jsou preferováni bílí herci a to i na role, na které se běloch nehodí. Je to něco, co v audiovizuální tvorbě existuje prakticky od jak živa a západní kinematografie pořád neví, co si s tím počít což v konečném důsledku znamená, že zvíčitek svědomí filmaři jebnou někoho opaleného tam, kde by z logiky věci neměl nic dělat, a naopak do filmu, kde by nějaký ty být měli, jebnou samý bílý ksichty, protože... Tradice. Dobrý příklad tady tohle by bylo hollywoodský zpracování Ghost in the Shell. Ty vole, je v životě jsem neviděl, že by v Japonsku bylo tolik Američanů, teda pokud nepočítám okupaci po druhý světový, že jo. Jo a jen tak mimochodem, díky bohu, že tam hrál také Kitano. Ani takový tak kvůli rase, ale kvůli tomu, že to celý herecký táhl. Jako Scarletka Johansson je sice dobrá herečka, ale tohle bylo úplně dostraný. S takovýmhle hereckým výkonem se člověk normálně setkává snad jenom v pornu. Teda jediný rozdíl oproti pornu by tady byl ten, že by Scarletka měla otevřenou pusu. Ale abych se vrátil k Netflixu, i když on to není zdaleka problém je Netflixu a jeho produkce, že jo. Hele, když už chcete mít rasovou rovnost, tak to dělejte pořádně. A nebo ještě líp, zkuste se držet předlohy a historických reálí a pokud vám zbude trošku času, tak by bylo fajn přestat diskriminovat Aziaty.